Čau, já jsem Honza a vítám vás u nového videa. Dneska bych vám rád chtěl ukázat výrobu diamantového palcátu, takzvané bulavy, která se vyráběla, nebo je to datovaný nějaký 11. 12. století. To je chladná útočná zbraň, která by měla prorazit i plechovou přilbu. Tak dost bylo keců a pojďte se na to se mnou podívat, jestli to zvládnem. Thank you.
Tak, jsem rád, že jste dokoukali až do konce. Sami můžete vidět, co všecko to zvládne, i když bronz je měkčí než železo, tak to tu přilbu zvládlo prorazit. Jinak je to 1,5 mm plech. Ještě bych řekl, že z dob, kdy to železo bylo, dá se říct, kvalitní, ne taková šufánková ocel, jak teďka. Doufám, že tyhle videa někoho inspirujou. Vím o mnoho z vás, kdo si doma taky odlíváte. Určitě nezapomeňte dát do komentáře, třeba na čem zrovna pracujete vy, ať se na to můžeme společně podívat. A těším se na vás zase příští úterý 18.15. Ahoj!